OK, ještě než video začne, k vás chci upozornit na to, abyste si všichni zkontrolovali, jestli u nás máte odběr, protože YouTube rád maže odběratele a asi 86% z vás u nás nemá odběr. Takže si to radši zkontrolujte, připojte se na náš Discord, ať můžete získávat nejnovější upozornění a novinky a užijte si video. Dobré, můžu zahrát? Dobré, zapni to. Tak jdeme hrať. Aha, frčíme. Hovno, já jsem u okýnka. To já to mám nějakého kindra vedle sebe. No to je ten kinder, ty jako já nevím, jak on se jmenuje. Jo, tak to vidí ten že jo, kdo zapl, kdo to... A, jo. Já tě asi vidím, ty, já to vidím, ty tam máš tu knihu, že? O, no, má tam pokreslené něco, knihu no, jsem teď... k sobě, au. Však jo, já vím, že jsi to vzal k sobě, já jsem to viděl, já jsem napravo od tebe, vzadu. Jo, já asi vím, napravo o jednu řadu za mnou, že? Máme díru v letadle. Oj. Je, někdo prolít. Hele, dáváme to za... Tak ne. Tak už to nedáváme. Právě proto se bojím lítat letadlem. Oho, genio tu je. Červený genio. Aha, červený genio pojebal kindera, ne. A červený genio je pryč. To nechci vidět. To se toho tak bojíš? Ten červený vypadal divně. Dej mezerník. Medzerník? WTF, se probugoval přeze mě. Vašek se probugoval přeze mě. Nice. Vyjez, buď on má plešku nebo co? Jo, máš plešku, jak vypadám já se nevidím. Ty máš vlasy. Tak ty seš dobrý, no. Máš vlasy a žlutý brýle. Mexičan a máš zlatý brýle, ty vole. A pořádnýho pedokníra. Pošli mi fotku, Veťas, pošli mi fotku. Já mám hlad, já to tady vyžeru. Mám hlad, že k***a nevidím. Mňam do píči, aha, tady nějaký papírek, který jsem prostě asi zapsal, nebo já nevím, co jsem s tím dělal. A tady. Aha, něco jsem sebral, sebral jsem nějaké pilule té letušce, která tady prostě leží na zemi, chudák. Takzvaně, kámo, ústí simulátor, všechno, co je na zemi, tak musíš počorovat. Jo, ústí simulátor, jedeme. Hej, Vašku, ty vždycky otevřeš nějaký kufr a necháš v něm ležet věci, takže já vyberu hezky. Jezus, no. Já jsem vzal věci. A tam zůstaly věci, a tady u tebe Peťas taky, aha. Tak to je asi zabugované. No, ono to je možná bugleno. Někdo otevře kufr? Je, míček. Jo, a všichni si z něho můžou vzít, no. Míček. Možná něco. Kde je míček? Na mě. Zdrháme míček. Pojď sem. Beru míček. Kde je míček? Já mám míček. Nedám. Moje. Jo, hej, geniové, my jsme si nevšimli, to je hnedka nějaký barák vedle letadla. Kde? Takže hnedka tady. Jo, ručičky, tady je celá vesnica. Jaj? A jo? Jak přehazuju věci v inventáři? Jo, vemte si ty ruce, to jde potom jíst. Hej, jak, geniové, jak přehazuju věci v inventáři, já jsem to ještě nehrál pořádně. Nevím, au. Jakože já mám v ruce ten míček, jenomže já chci tuhle sračku. To kolečkem potočíš. Nejde teď právě. Teď máš na nějaké oblečení. O jo, tak víš co, dej tap a klikni na tu sekiru. Když otevřu tap, tak jo, se mi otevře... Jo, ičkem, sorry, ičkem, ty to máš no ičkem. To, jo, jo, už jsem na to přišel. Tu je notebook! Notebook? Kde? Kde video. Počkej, kde seš? Tady, za kde tím ty? Barákem trochu. Jo, tady? A jo? Notebook? Ukaž to. What? No jo. Jdeme hrát Minecrafty. Však to je Macbook, ne? Může rozseknout. A ne, jaký si podivný, ale nefunguje. To bude nějaký počkejte, starý. Počkejte, já ho vyzkouším. A z toho něco padlo, když jsem to rozjebal. Já ho tady pořád vidím. Jak jako toho tak máš? Tak rozjebni. Ne, uhni, já chci rozjebat notebook. Tady další. A jo? No má elektronika. Elektronika z toho vypadla. Jo, taky mě z toho vypadlo. Základovku jsem z toho počoroval. Já mám ten obrázok a jsem namalovaný. Jo, nejsem červený. Jo, jsi červený. Jo, já jsem kámo. Já jsem asi vypil barvu, nebo já nevím. Jsi červený. Já taky. Jsem červený. Jo, tam. Je obrázek. No, tam je totiž barva tam v tom stanu, víš? Víš tam. Tam máš obrázek. Ještě. Budem červený. A jo? Jo, jsem červený. To je červený. A není to, když půjdem do vody, tak se to? Tak se jakoby umyjeme? Asi. Je to možná? Hej, ale jsme červení, takže... Počkej, a není to tak, že když jsme červení, tak oni nás třeba nepoznají nebo něco? Možná. Čili tady další notebook? A beru základovku zase. Jo, taky jsem to rozsekal, no a vzal jsem si. To je máme, asi něco máme sdílené podle mě. A něco je ok. To jsou ještě nevylutované kufy. Tak. Já ho trefil! Koho? Ptáka! Já jsem lepší jak Czech Cloud normálně v téhle hře.
potřebuješ na to 4 klacky a 1 kládu. Do piči, proč je každý survival tak rozbitej, vole? Pojď sem, ty kudo. Do prdele. Je, tady je někdo vypravítkován. Vypravítkován? Raketou. Je tam míček, jestli chceš. Je. Yeah. Ale víš co? Adidas kasovky. Cože? LOL. Hej, měli jsme si zapnout vyšší obtížnost, ta normální je až moc jednoduchá. Zatí. Čo, já slyším, co jsem má... Já je vidím. Kde jo, jsou? Tak co jsi říkal? Co jsi říkal? Tetka přišla. Aha, ahoj Tyko. Teto. Ahoj tetko. Marek, kde jste? Vašku, zdrej. Ne, kámo, jdeme vyfajtit, to dáme. Jo, kolik jich je? Nevím. Ne, serem na to, jdem pryč. Oni jsou všude. Já ti říkám, oni se spavnou tady v těch vesnicích. Jdu se na... Oni jdu furt za náma. Já mám staminu. A je to piči. A je. Peťa, zde seš? Jdu tady. Za tebou. Jdem tady rovně, tady bych šel. Nevím, co tady je. Aha, voda tady je, hovno tady je. Mhm, super. Co teď? Nevím, šel bych k vodě, tam na nás nemůžou. To je pravda, krokodily tam můžou být. Poberte tyčky, jestli někdo může vzít. Já mám, fu. Jdeme se třeba tady zabydlet? Jako tady je to pěkné, ale není tady moc věcí, já bych našel potůček, huntnul. Aha, ne, dole, geniové. Dole proběhly geniové směrem tam doprava k vodě. Jo, a tam chodí pro vodu. Aha, tak bychom měli jít na druhou stranu dřív, než se budou vrátit s vodou. Tak si, budu se snažit si nerozbít, jo, držku, dobré. Tady, hele, je jezírko, nevím, jestli se odteď dá pít. To vypadá moc špinavě. Jo, ale to hlavně tak, jak to se mi nelíbí, tady budou podle mě krokodajlové. Jestli nějaké borůvky, tady je nějaký keř, co to je? No, to je prostě keř. Aha, jo, šutr. Pták, oči? Zabijeme ptáka. Ty vole. Ale jo, dal jsi ho. Na one take. Ty barevné nebudu, ty jsou moc hezcí na to. Aha, tady jsou stany. Tady nejsou ty chatky jejich, tady jsou stany. Nechci moc sprintovat, pořád zdrháte. Jsem tady nahoře a je tady hovno vidím. Ok, všichni tohle. Já můžu vydat nějaké kytky. No, ze mě bude květinář. A proč mi pořád vyskakuje nějaká podělaná příručka? Mně je ta příručka úplně... Na tou příručkou se budeš stavět potom ty ohně a tohleto. Aha, jo, takhle, ale nemusí mi pořád vyskakovat jako dole. Máš hlad na něco k jídlu, máš žízeň. Děkuju. Hele, potřebuji nějaký zdroj vody. Pitné. No, ano. A začíná být noc, což je problém. Jakoby nedá se vyrobit nějak torčka? No, zapalovač. Počkej, jako fakt jen zapalovač. Ano. Však to ani nesvítí pomalu. Myslím. Já myslím, že ten zapalovač je nekonečný a kdyby, tak já mám kanestry s benzínem. Jo. Takže ho můžem doplnit ten zapalovač, ne že budem zapalovat benzín. Však light up Christmas. Jo. Uděláme si tady oheň? Jo. Nemůžeme to tady náhodou nějak podpálit? Ne, podle mě ne. Mám udělat větší nebo jo, já udělám větší. Já ti zasnu. Ukaž? What the fuck? Jo, tak na to nemám. Já na to nemám to, ty logy dřevěné. Musíme posekat strom, aby jsme tohleto mohli postavit. Ne, menší dej samozřejmě. Na to máme? A, máme. Já nemám jeden líst. Lístek. Jo, hotovo. Tak. Zvládneme postavit ten přístřešek. Kolik máš listů? Ten je kde přístřešek, jakoby. Ale mám ho tady, potřebujeme 26 nějakých listů. Dřevíčka tam můžu dát. No, nemám listy vůbec. To musíš asi z toho z takových těch keříků, jakoby. Jo, tady. Ale mám tady listy. 12 listů tady mám. No, my jich potřebujeme 20. A kolik mám já? 7. Ej, počkej, tak bys možná zvládli. Naházej tam svoje. Fuck. 7 listů. Jo, já můžu upéct maso C-čkem. Ty jsi zajebal toho ptáka vlastně. To maso levituje nad tím ohništěm. Au. Au, ne, to jsem nechtěl. Já jsem se podpálil. Do prdele. Vodu. No, dobré. Mám 5 listů. Jak jsi získal? Tady těžím stromečky, vole. Aha, já mám 2 listy. Dobrý, tak jdem. Máš nějaké jídlo? No, opíkám tam. Tak pak mi dáš, protože já jsem do toho nabral všechno svoje dřevo. Let's go. Počkej. Takže C-čkem uložíme. Aha, zkus si vzít, ono tam ještě jedno je, já jsem si jedno teď dal. Vem si Ečkem z ohniště si vem. Let's go. Jdeme spát. Přespíme to a ráno se musíme sehnat vodu. Počkej, C-čkem bych si to savenul nejdřív. Já jsem to savenul, protože já jsem že majitel toho serveru, takže ty to nemusíš savovat. Jo. Asi okay. Nebo jo, sedmí si to, máš to savenul? Asi, ne, mě to nic neudělalo. Ale si to mělo načít. Jo, tak to je dočasný, že jo, to máš na jednu noc. Aha. Přežili jsme noc, krásný ráno. Tohle tady co? Nevím, ale já mám hlad a mám žízeň. Tak je tam i potůček, tak jdeme se tam napít. Musíme rychle se tam jít napít, protože já jinak zdechnu. Čekej na mě, už běžím. Já už nemám staminu, já tam nedoběhnu. Let's go, prosím, ať mi to nezajebe. Jsem fakt jako na nule s tím.
Kde je to jezírko? Doufej, že to je ono. Je to, vypadá to stejně, ale prostě nemůžu se tu napít. Počkej, já slyším vodu. Tady je to, však tady je to za tebou. No já vím, já jsem tady taky, ale mě se z toho nejde napít. No jo, já se nemůžu napít z toho. A jo, tady mi to zobrazuje, pojď tady, tady už mi to zobrazuje. Pojď, rychle. Ale dobré, hlavní je, že jsme se napili. Bacha, notebook, základovka. Jo, rozeber. Je, podívej se, kolik máme, já mám tyčinek jak nasráno, kámo. Tyčinek? Kde je mám, ale? Já je mám v inventáři. Já nemám, já mám jakousi, jo, obhodová deska, ano. Hadry, šutry, no. Já mám vpravo tyčinky a jednu sodu. Já tak, jednu a tyčinky. Říkal jsem, že ty barevné nebudu zabíjet, ale máme nouzi o jídlo, takže, sorry ptáčku. Dobré, ale šel bych kácet možná stromy, potřebujeme postavit nějaký barák. Tak počkej, jdeme k jednomu stromu a ten pokácíme, ať to máme rychle. Tady ten vypadá hezky. Když ne, tenhle je větší, tady ten. Jo. Sebral jsem prý smůlu. Jo? Jo, kam? Padá. Jo, tam padá. Aha, dostal se achievement. Let's go. A jo. Kolik toho můžu vzít já? Já mám dvě, ty máš dvě. Tady je to zasněžené. Tady nám asi bude zima, co? Jo, díval se tak na ruku, jakoby, když jsem tam šel. Tam asi úplně nemůžeme. Jo, ty jsi tam, až. Kde uděláme to? Co? Málem jsem udělal jako bungee jumpy, papa. Útes? Tak tady budem bydlet na útesu, máme rozhled. Ale jsme blízko tam těch chujovin. Já vím, ale jakoby máš nějaký lepší nápad, máme tam kousek potok dole. To je pravda, taky... můžeme tam rašovat pro vodu. Dropneme to dolů, jdem ty stromy tady vykácet, jedeme Minecraft. Jo, smůlu jsem vzal teďka. Taky předtím. Aha, taky, smůlu jsem se zase sebral. Tak můžeme tady udělat dočasný domeček. Tak padá, kam padá? Doprava. Na tenhle ten, myslíš, že ho to zhodí? On zatočí, on zatočí! Jaká točka? Jak rotoval. Na to potřebujeme 13, tak uděláme si malý sirup, na ten velký potřebujeme víc jak 83, ale na ten malý stačí 13. Ber ty dřeva, napleskej to tam. Aha. Ještě potřebujeme, no tak berem... Tenhle. Dobré. To není taky těžké, actually. To je fakt jednoduché, ta hra jsem čekal, že bude těžké. Jako takhle, hrajeme normal difficulty, takže jakoby... Baka padá na tebe! Já to vidím, všem jsem si toho, jsem si říkal, proč se ten strom nehýbe a padá na mě. Dobré, to už budem mít. Are you serious? Jeden! Jeden! Stromačku pitomej táhni. Ukáž, počkej, já jdu za tebou. Ve dvou to jde rychle, no. Myslím, že kdybychom to hráli sami, tak to asi... Kam padá? Na mě. Ať nás spadne na barák hlavně. Jo, to asi v pohodě. Vezmeme ty dva a hop, easy. Já jo. To dropnu tady vedle. Jak se tam leze? Nevím, tady jsou jo, prostě projdeš. Aha, ukáž? To je tak fakt mrňavé. Uložím nám tady hru. No, dobrý, asi máme. Protože nám se tam ten život teoreticky zrušil, když to byl ten jednorázový. To se nemám dobře. A máme okýnko! Okýnko. Okýnko, vidím hovno třeba v dálce. Já bych bydlel tady, hele. Víš co, jo, zatím. Jo, asi dočasně můžem. Bože, ono, on tady vlastně aj píše, uči, co to je? To je jakože... Tady je asi značka měsíce a je to poločerné, polobílé. Tak dlouho bude noc? Jo, že by? On se to nehýbe, jsme to... A uvidíme, hele. Dobre, jdem sbírat keříky. Keříka, ať máme listy. A, jo, tyčky, tam. Beru. Tak, ono taky sníží tam keřík, on se rozpadne a ty z toho dostaneš listy. Jdem, tam jsou další ti, máme sousedy. Kde? Jo! Tam, jo. Já jsem se lek. Taky. Počkej, jdeme domů, nejdřív ať neprochladnem. Podívám se, jestli není nějaké nadstřešení. A tam jsme si mrdli oheň, protože sem pak oheň dávat nebudu, to jako sorry. No to nemůžeme. Ale neprší tu na nás, to je to hlavní. Tak když jakoby je tady škvíra ve střeše, ale tak čumím, že na nás neprší, no. My můžeme člun na tom, na vodě si postavit. Jaj. Jakože, ale že tam budeme bydlet. Tam jsou na moje místnosti. Já tam vidím akorát fortimi. Fortimi tam máš napsat. Až já se do toho můžu zabugovat. Ne, já vidím tvůj ksicht zevnitř, ty vole, no. Úžasný. Dík. Počkej, zkus to u mě. What the fuck, já jsem viděl tvoje oči chvilku. To vypadá fakt legendárně. Ale jo, hýbe se to, podívej to kolečko, tady toho měsíce. Hýbe? Jo, už to není na půl, ale už... A jo, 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 okej.
Jo, tady jsou sáně na klády, to bychom mohli udělat. Koukej. Jo, vlastně ty, jo, já vím, co to je. Jo, tak já jsem to viděl už někde. Myslím si, že tam něco je, tam je pták jenom vzadu. Máš tyčky? Jo, mám. Aha, jedna tyčka nám chybí. Yes? Jo, jo, super. Počkej. Ne. Ne. Já tě nepovezu s tím, to úplně nejde. Dobré. Ale fungujou. Jo. A teď zalezu, nevím, jestli nemůžeme tady náhodou prochladnout? No já se bojím. To bych chtěl nějaký přístřešek najít. Tady je podlaha, zeď a střecha. Já už mám zase hlad. Já jsem bral nějaké maso. Jo, mám nějaké maso. Já můžu postavit prostě tyčku tady. Ukáž? Ale počkej, já bych to udělal rád nějak, počkej, tak. Jo, sem to nejde dát, ale... A co s tyčkou tyčky, jako? Když udělám, uvidíš. Ok, tak to chci vidět. Chuji! No, jsou tam chuji! Oh shit. Vzadu na tom sněhu. To mě neviděl. Oni tam proběhli vzadu. Kde? Vzadu na sněhu tam byli. Tam proběhli po čtyřech. Chujoviny. No ono z toho nezbavíme jako asi nikde, ale... No oni si vždycky budou spavnovat. Ale teoreticky už to bychom mohli? Tady si postavit takhle stěnu prostě. Okolo toho našeho výběžku. Okej, okay. A já hlavně mám teď hlad, já potřebuji něco sníst, nebo já zdechnu. Tak jdeme asi rozklepat, ne? Ty salámy. A uděláme si jo. Ale jak je nebo nám tady zima náhodou? No, tady nám bude zima, no já jsem fialový úplně, když tam vlezu. Jo, jo, taky mi tam něco mi tam problikává, to není dobré místo. Takže, tak, tak, přistaň ptáčku. Myslím, že nemůžu za letu sundat. Pojď sem. Hajzle. Ne, já ho nemůžu sejmout za letu. Jo, můžu! Dobré, easy maso. Čum se, já teď něco udělám, jo. Tak. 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 No. Aha, jo takhle. Plánek. Teď když vezmu tohle. Jo. Tak. A nám to udělá přístřešek. Jo takhle. Dobré, jdem brát stromy. Tak, tak. Maso. Jo, tak. Ne, já ho mysnu. Ježit. Je co? Můžeš chytat takhle. Pane, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Vidíš, co tady je? Co? Pomalu. Hello there. A? Když kraučneš, tak ona, ona se nelekne. Zkusí zajebat, mě se to tak minule povedlo. Ne, ne Bambi, stůj! Bambi! Ach nic. Počkej, máme Bambiho za barákem. Fakt? Jo. A jo? A, takže... Bambi... No. Vidíš to taky? Vidíš to co? What the fuck? Halo, what the fuck? Juro, my natáčíme, počkej. Natáčíme. Bambi, pojď sem. Já ho zkusím zajebat. Ne, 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 já padám dolů. What the fuck? Zmysl. What the fuck? On je dolů, já jsem ho vybugoval dolů. Dobré, můžu ne, já nějak... jo, dobrý, jsem nahoře. Já nemůžu nahoru? Jo, můžu nahoru, dobré. No tak, ne, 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 nevylez nahoru, prosím tě. Já ti hodím kamen. Já nemůžu nahoru. Kamínek. Dej mi pokuska. Já nemůžu, očkej, tak já to obejdu. Snad se nezabiju. Dobré. Dobré. Ale máš tam pod sebou Bambiho, tam dole. Seru na Bambiho. Já mám hla... Kamen, já za chvilku fakt zdechnu udělat ohniště nějaké malé. Já, proč já? Proč musím všechno dělat já do píči? Já ho udělám, jo. Jenom to malé stačí? No to malé stačí, ať můžu opéct. Ohniště, ohniště. Ten základní oheň to je, ne? Jo, ten je úplně nejlevnější. Je tam potřeba, tam... Jo, super. Já už to podpálím. Kamuže, já mám fakt už oba. Milimetr. Oba to... No já taky, no. Už by to za chvilku by to mělo dát Ečko, jakože si můžeš sít to maso, ale... Kamo, ohni pohni, já umřu. Co? Už mám, já mám fakt milimetr toho. A, dobré, a... Ečko. Co? Od? Tu dává celkem dost? Jo, jo. Já jsem tam dal ještě pár. Jo? Tak je tam nech. Co, pečo, asi ještě si dáme. A jo. Pak půjdeme pinkat. Jo, jo, a tohle to dostavím ráno. Už jsem rád, že to jakoby nedrží na ničem ty klády nahoře. Mhm, tak Minecraft, však to je Minecraft úplně, jo. Že jo. Ještě 10 dřevíček potřebujeme, tomu jsou tak 3 stromy, 4. Ještě tam máš jedno maso, jestli chceš. Do jep. Mám full. Sice jest do polosita, ale okej. Okay. Tady něco chodilo. Já zalízám. Já jdu spát. Jak jdu spát? Tady mám nějaké erko. Tady můžu co si nastavovat. My tady nemůžeme spát? WTF? My tady fakt nemůžeme spát? Já špadala, ne? To mi neříkej, že my tady nemůžeme spát.
No já jako na přístřešek nemám klacíky. Jsem dal všechno. A už zase bouřka. Já jsem dal všechno na ten tamten. Nemám nějaké klacíky, nemám klacíky. Já mám jeden klacík, jakoby. No? To jsme nepošéfili úplně.